si pamatuju moc dobře. Ne, myslím ještě v DSKách, vole, kdy vole, v nějakých 10 zahlásil, já jdu, vole, já mám zítra ještě maturitu. To bunko hodina jsem mal. Bylo. Jo, no. Lepší byl zelkol, do 2 do rána, vole, jsme pařili a pak šel na maturitu. Proč si to, já už tam impa. Ještě spále. Hej, já ale taky, kámo, oni na mě museli čekat chvíli. Kde tam furt dává ten element? Bez zvyk, já tam namakrovaný se poste. Dobře, no. Píči. Mně tady není už ten bar. Aha, jo, sorry. Depil, vylízaný. Může za to, že tu je druhý vole v gildě jednu hodinu a pak líbne, vole. To je jedna... Já už jsem mohl fakt kiknout, hej. Všimně ty vole, proč mám bravo? Protože mě neposloucháte. Dej mi salvo. Aha, teď jsem to zapomněl natáčet, ale já jsem tě poslouchal, ale já jsem ho ani nenabral. Tady no. Díky. Tady no, natáčíš to, že jo? Protože já jsem to zapomněl zapnout. Jo, já jsem psal, že spíš ne, ale že to není na mě. Edino. No, ty mě nezajímají, vole. Ne, dobře. Tak řeknu ne, ty vole, se nemusíš prát 4K, tak? Hej, ale jestli ti to natáčí... Hele, jestli ti to natáčí i zvuk, tak to pak upoudni i s tímhle, ty vole. Proč ne, ty vole? A zase dementi z Defenderu by ti drbali, vole. Kdyby to nahrávalo i zvuk, ty krávo, tak ten nahrává to, co jsme šli. No, no, ten Undying, co jsme byli, ty vole. Dej jsi tam, hraj Bejdže, vole, tu toho. Víc slofajerů, ať tam lítá. On má berserk. Rejpání do GMek, vole. Juhu. Co bylo, Jay? Páďo, máš pohle achievement. Na srdce. Jay, dí. Já jsem se dokonce odvážil pustit ty stakeholder. Kolby. Lukáš je doběhně pro ty zmrdy vzadu. Kolba mi tam pustil. Přeber to někdo ty dva ze mě. Pardo, seš trapné. Ale... Ty mi tak jako proč ne? Ne. Darda je lamplík. Pardo, sundej tu tvojí tu vole. Hej, tak seš debil, vole, tu zranskej teplouši. To bych nechtěl. To bych fakt nechtěl, kámo. Tak on už je dvakrát, že mě tak vždycky někdo dostal, vole. Chudák. Žubu, ty zmrdé, vole. Já budem jednou 9 lidí zvíme a gríne, hoku. Ty je špáně. Prděli. Drťa bude mít 9990 achievement pointů a gríne mu bude pořád chybět do 10 tisíc. Já loguje. To si bych, že se to stane, vole, ještě. To určitě. A pak se tě Giriona zhylí a on ti normálně dá, ty vole. Darda řekne, já jsem to ale už dávno udělal. Jo, co jo. Já připomínej. Ten mě včera nasral, ty vár, ty vole. Co pak ti to připomnělo, o čem to mluvíš? Ty čuráci. No, běžte na místo, vole, rovnou. Ale vyplatí se ten, jak je u Prista na holi ze setu ten bonus? Čtvrtý? Jo. No. Ale Griona. Já ti to hned zkonfiskuju. Tenhle ten... Šašu? Jo, to jsem, já jsem... Jo. Já se tady píšu ze standou a řeším. A nedávám. Řeším prachy a živnosti a... Za chvilku jsem tu. Kdo? Já to ptal. A na živnosťák musíš mít půl roku praxi, ne? Ne, vážně, kde jsem boss? Na živnosťák? Na živnosťák nemusíš mít nic, ne? Já nevím, teďka. Na živnost... Tam je to záleží podle toho, jsi jenom 18. Vyučenej nebo něco takového. Musíš být 18 a musíš být prostě právně schopná osoba, nebo co tam je prostě... Čistý trestní rejstřík možná, ale nejsem si jistý. Bandita zase afekuje. Dobrý, nesmíš mít pod jakože někoho, kdo by za tebe měl rozhodovat. Co mě to? Co vejte? Není tu bandita, ty vole. No tak běžte pryč, běžte k těm... No. Aha, tak ne. Utíkejte. To bude fakt hustý ten záznam, jestli to vyhrá. Dávejte na něj někdo pozor, nějaký healer. Já si ho beru. Na koho?
Mašu, Mašu, kde to je? Co? Elements. Jo. Ono to na něj nedošáhlo asi. Všemi, on to říkal, vole. Že jde pryč. Já vždycky čekám, než tam já toto... Já nebudu na něho říkat před Raiden Bossem, že to říkal. Já si toho banditu to dělám před Raiden, vole. Defenzí. Hej, to ještě tak salvo, tak to sám nejenom tak pro jistotu. Ty se asi nudíš, když to již tom zelený. Já jsem se přehlíd. Jsem to nevěděl. To vypadá stejně jak ta země. Ne, asi ne. Yeah. Roguny foto ve vole, Shadow Clock. Dík. Mašu? Ne. Kde seš? No pičo, najednou z 3 goldů mám 5000, ty vole, what the hell? Já tě ale nechci tahat na follow přes ty kanály. Ty klidně potáhnu buffy, ale spadneš. Hm, tak pičo, já to přeběhnu. A kam jdeš? A jenom z... říct Marce, že teďka na ní seru. Tak to na ní zařvi, ne? Nemůžu zařvi, ne? Já nemůžu řvát, vole. Seru na tebe! No ale to zase vy, seru na tebe, vole, na celý barák. Big svině. Big svině, já si jsem to chtěl říct, vole. Vole. Kde to? Big svině. Cej. Hej, dejte mi 30 sekund, rebufněte to, dejte rediček, blablabla, a já budu hned zpátky. Jo. Chalce? To je debil! To je debil! Vemte si tu někdo! Hej, hej, ale rychle! Vy čuráci! Kdo to byl? Kdo to byl? Já normálně stojím až za to. Ne, tam někdo spadnul dolů, vole! Někdo spadnul dolů! Intrak, ty mě tak sereš! Ty jsi